ta oslava bezprostřední v tom Tokiu, nebylo to trochu omezený oproti třeba Riu? Ty jsi říkal, že to nebylo asi tak velký, ale i těma restrikcema kvůli covidu, protože bylo to bez diváků, ta atmosféra asi byla horší. Tímhle s tím určitě, ale tam bylo nejvíc to, že my jsme v podstatě v Riu slavili vždycky v Českém domě, který byl mimo vesnici, což tady nešlo. My jsme museli být zavřen v té vesnici, takže jsme to museli oslavit v tom našem vlastně obydlí. Tam je taková společenská místnost. A tam šlo o to, že spousta sportovců mělo ještě před závodem, takže my jsme jakoby nemohli tam nějak jako hodně pařit, protože přece jakoby úplně to nejvíc, co bychom si mohli vyčítat, je to, že bychom někoho zbudili nebo prostě ohrozili jeho start, takže to bylo fakt takový jako fajnový, že jsme si sedli pár lidí u stolu, pokecali jsme a bylo takový jako klidnější prostě. Takže decentní, řekněme na úrovni. Ta vodácká byla už jako divočíš. Já jsem teda přišel do rozjetého vlaku, protože jsem tam měl svou rodinu a musel jsem uspat děti, protože to samozřejmě nešlo říct Jiříčkovi dva dny po návratu, že jako táta s ním spát nejde, to bylo nereálné, takže jsem ho šel uspat a pak jsem se vrátil nějak v 9 večer. Že jo, už tě nepoznali. A už to bylo takový jako hodně rozjetý, takže bylo to super, bylo, moc jsme si to užili, ale bylo to trošku divočejší, to je pravda. Líbil se vám tento rozhovor? Pusťte si další ukázky z české uličky na kanálech O2 TV Sport.